s těma dvouma týpkama, je to Rip Cold a nějaký týpek je prej z Ukrajiny, ale mluví i česky, takže jsme se chvilku povídali, no dobrý, vůbec to neumím, Battle Stars, znal mi odběr, tak jsme se domluvili chvilku, šel jsem z toho točím video a doufám, že si to všimli, že jsem tohle video natočil. Prostě jsem rád, že prostě hodnej, nebo něco takového, prostě čekal jsem, že budu mluvit třeba anglicky, něco takového, takže jsem mu na začátku napsal hello, no, ale to moc jakože nepomohlo, protože umí i česky, takže jsem mu napsal česky. No, teď jenom doufám, že to vyhrám, ale asi ne, protože, no, jako,